Tak, já zdravím, jelikož víte, že mám teď nové povolání, a to je kuchařina. Tak, máme právě další díl, řekl bych, že teď ještě bude zajímavější, další díl, ne peptidů, i když víte, že se nacházíme na stejném místě, kde jsme natáčeli peptidy, ale samozřejmě ten další díl bude možná už za 14 dní, když si na vás najdu čas, milostivě, tak tady jsme nějak něco točili, o těch peptidech, ten druhý díl řekl jsem, že to bude na 3 díly, takže bude. Ale teď máme druhý díl vaření, to se řekl blbě, když na mě kouká, vole, chtěl jsem říct diety, respektive hubnutí a tak dále, tak dále. Prosím vás, bavíme se o hubnutí ve vztahu k hubnutí na tuku, ne celkově na svalech. Jo? Protože, jak se ukázalo, tak nejsem tak dobrý trenér, protože nedokážu hubnout svaly. Jo, schodil jsem, dejme tomu, od začátku nebo od konce svojí kulturistické kariéry, zhruba 10 kg, ale to jenom tím, že jsem vysadil. Jinak už mi to nějak jako dolů nejde, furt se pohybuju, ale kolem 100 až, nebo zhruba 98 až 100 kg. Ne, zase mi bude někdo otravovat. Já si nepohodu, když přetáčím, že bych hodnou. No, příště jsem se taky pomotelefon, ale vám to nevadí, ne? Jako, koukáte na to zadarmo, tak veškerý prohřešky prostě odpustíte. Tak. Každopádně, co se týče toho dnešního dílu, tak vám dneska představím, nebo dneska se budeme bavit o čtyřech druzích, nejúčinnějších druzích diety. Jo, o čtyřech, nebo ne diety, ale o čtyřech nejúčinnějších způsobech zbavování se tuku, respektive hubnutí. Jo? Takže, první způsob, sacharidový vlny. Všichni znáte z doslechu, někdo z vás se i zkusil, ale víte o nich všichni píču. Sacharidová vlna funguje tak, že vlastně každý den máš jiný množství sacharidů. Jo? Samozřejmě je dobrý k tomu umět upravit ty bílkovinu, ale o tom se tady bavit nebudeme, protože to už je vysoká škola, to si mě radši zaplatíte a zadarmo vám to neřeknu prostě. Jo. Mimochodem online trenér na posilka.cz a nebo a to hlavně na gymporn.cz. Jo, ten nebo ten web, vyberte si a můžeme se o tom pobavit. Nicméně, co se týče základů těch sacharidových vln, tak to funguje tak, že vlastně každý den máš jiný množství sacharidů. Ta vlna se dělá na 4 až 7 dní. Někdo dělá na 3 dny, to blbost. Dělá se na 4 až 7 dní v podstatě a každý den máš jiný množství sacharidů. To znamená, jeden den třeba seš na 50 gramech sacharidů, druhý den na 100, třetí den zase na 50 a čtvrtý den třeba na 300. Jo? Mimochodem 300 gramů sacharidů v jakoby, jak ve vlnách, tak celkově v životě je prostě maximum a je to strop. Kdo žere víc než 300, brzo umře a hlavně je tlustej, jo? To je jako bez debaty. Tak, co se týče toho nacyklování těch sacharidů, tak většinou se to dělá od nejnižšího do nejvyššího čísla, anebo se tam ještě mezi tím udělá právě to zhoupnutí. Jo? Důležitý je prostě, aby ty čísla se každý den, nebo od toho nejnižšího do nejvyššího, se fakt jako lišily. Vemte si, když začíná na 50 a končím na 300, tak je tam rozdíl 250 gramů sacharidů. A to je prostě důležitý. Jo? Jednoduše to funguje tak, že tělo neví, kolik bude mít ten den sacharidů. Tím pádem jede prostě metabolismus na plný obrátky po té 300. A když tam dáš druhý den 50, tak to tělo spaluje. Tím, že nepřijme energii v podobě těch sacharidů, že to má jenom 50 gramů, což se vezme mozek, a na tělo nezběre nic, tak bere vlastně jenom z těch tukových zásob, takže to prostě tělo frčí. Běží metabolismus, nezpomalí se tím, že vlastně máš pořád nízký sacharidy, když máš dlouhodobě nízký sacharidy, tak se prostě zpomalí metabolismus, zastaví a nehubneš. Prostě tělo šetří tukem, šetří energií, jo, čili konstantní nízký sacharidy jsou taky píčovina, občas to musíš zvednout, občas se musíš nadat, občas musíš dělat praseček. Jo, ale takhle vlastně fungují ty vlny. Jedeš furt prostě každý den jinak. Tak. A teď si vím, že vlastně to je neustále jakoby v šoku, neustále má nějaký impuls. Jeden den má málo, druhý den má hodně. Tím pádem svým způsobem prostě furt jede tak, jak má. Sacharidový vlny jsou nejúčinnější
vlastně dieta s tím, že pozor, a to je jediný problém můj, má největší efekt. Když děláš sacharidy kvůli blbě, což děláte všichni blbě, když se tak na vás koukám, tak prostě vždycky to má jeho efekt, to znamená, co nabereš, to schodíš. Jo? Sacharidy byly v první řadě, musí mít nějaký nájezd, musíš to na to připravit, což teda zhruba měsíc, a hlavně musí to mít takzvaný dojezd. Prostě ty musíš to tělo po těch sacharidových vlnách dostat do normálu a dostat, ustálit tu hladinu toho tuku a nějakým způsobem prostě to tělo stabilizovat. Když to neuděláš, vždycky přibereš zpátky. Jo? Proto nedělejte sami sacharidové vlny, že jste tupci a nechte si poradit od trenéra, protože my to umíme. Jo? Takže ty si musíš nechat pracovat vlnu, jo? To znamená nějaký ty čísla, kolik máš hranice sacharidů, bílkovinu máš předem danou samozřejmě taky od toho trenéra, a zároveň musíš tam mít nějakou tu ukončovací fázi. Po sacharidových vlnách nejde jenom přestat držet a držet furt potom nízký cukr. Je to píčo, a stejně přibereš. Musí tam být ukončovací fáze, jinak sacharidové vlny nepřipadají v úlohu. Jo? To je ta nejrůznější informace na sacharidových vlnách. Sacharidové vlny vždycky musí být ukončovací fázi, která trvá od 14 dnů do nějakého měsíce. Jo? Pamatovat, nezapomenout, nebuďte tupí. Tak, druhý způsob. Konstantně nízký cukr. Jak jsem říkal, není to úplně to palivo ořechový. Musíš vždycky za nějakou dobu, třeba po týdnu, což je v podstatě nejkratší doba, většinou se dělá třeba 10-14 dní, musíš se dát prasečák. Konstantně nízký cukr bez prasečáku nefungují. Tělo nikdy nefunguje při 50 až 100 hvílek 10 dní. Jo, prostě to nejde. Je to fyziologicky nemožný, nereálný a hloupý. Jo, čili pak, když držíš vole nízký cukry, když seš 10 dní a podobně, tak seš debil a v životě by výsledek nebudeš, za to tě ruším. Jo, pokud nejseš nastřílený, pak když seš nastřílený, tak musíš držet dietu, pojď se na mě. Nikdy se nedržel dietu. Ale protože jsem měl vždycky na růstě, jak to ty nemáš, tak se na to vysel a jsi jako člověk, ne jako pavlup. Jo, chceš výsledek, musíš být chytrý. Když nechceš výsledek, tak se říká, jak chce ty vole a se na hloukám pořádně. Jo, fakta jsou jasný. Nízký cukry jako dieta jsou super, jo, takže držíš cukry kolem 100-150 gramů na den, míně píčovina, nuly neexistují, nuly jsou pro nuly, nula je největší kravina v dějinách fitnessu, nejde. A svým způsobem, a vždycky jsem to říkal celou dobu, nízký cukry jasně, jo, držet se kolem stovky, ale po stovku nechoď. Jo. To jako nedává smysl. Jako. Tak. Protože zastavíš metabolismus, nebudeš hubnout, skurvíš se a měl jsem vole v rukou desítky, možná stovky klientů, kteří byli dokurvený právě nízkou hladinou sacharidů dlouhodobým, jakoby měřitku. Jo? Tedy jsou úplně v prdeli, mají zastavený metabolismus, lidi nefungují, nereagují na nic. Je bacha na to. Jo? Takže když už nízký cukry, tak každý 7 až 10 den prostě dá 20 čáky reakcí. Třetí způsob, takzvaná metoda plnění, pro mě nejlepší věc, kterou jsem měl celou dietu, celou kariéru, vždycky je to to nejlepší, co může být. Nikdy jsem neměl tu, vždycky jsem si držel formu, vždycky jsem žral. Princip je úplně jednoduchý. 2 až 4 dny se držíš na 50, chcípáš, ale 5. den se nažereš jako prase. Jo? Nebo respektive 3. až 5. den se nažereš jako prase. 2 dny to škrtíš, pak se nažereš, vyprázdníš napěnč. Funguje to v podstatě podobně jako nula se ty, jako vlna. Jo? V podstatě nízký cukry, ale jako víc dní, to znamená fakt se držel 50, max 100 a pak naseče. A zase a to. Takže jsem trénoval 4+1, 4 dny jsem chcípal a jeden den jsem se nažel jak prase. Když jsem trénoval 2+1, 2 dny jsem chcípal a jeden den jsem se nažel jako prase. Vždycky, celou kariéru jsem tak dělal, celých 13 let. Jo, a to jsem profík, že jo, takže tady takhle, já se tady nebudu obhajovat, všichni mě znáte, takže to, proto mě asi sledujete, páč jsem byl tam, kde jsem byl. Takže v podstatě, abych to zopakoval a shrnul, co se týče toho plnění, metody plnění, funguje to v podstatě jako permanentní kompenzačka, je to nejúčinnější způsob diety, ale zase, na to, aby se to naučil, tak se musíš od někoho nechat napsat, musíš to nechat pořádně vysvětlit. Já se nebudu vole pronášet hodinový monolog na tom, jak to funguje. Jo?
abyste zadarmo tady měli know-how, na který já jsem musel přicházet tyhle strašně moc let. Jo? Takže zase zaplatím, můžeme se bavit. Jo, to je jednoduchá metoda, ta nejjednodušší a pro mě nejschudnější. Tak, jo, takže v podstatě je to jenom o tom, že držíš nízký a pak se nažereš. Podobně, hele, v principu to funguje, vlastně je to skoro stejný jako vlny a i skoro stejný jako, vlastně klasická jakoby keto dieta nebo prostě nízký cukry. Jo, nicméně fakt je ten, že každá z těch tří metod má vlastně stejný kořeny, ale úplně jiný princip. Nebo ne princip, prostě jiný průběh, takhle. Jo, vlny, tam máš každý jiný cukry. Keto dieta, tam se dlouho trápíš a občas se najíš. A plnění je o tom, že se hodně trápíš, ale krátce a pak se najíš. Jo, abyste pochopili ty souvislosti. Tak, čtvrtý způsob. Čtvrtý způsob, pro mě nejjednodušší, rozhodně nejúčinnější a nejzdravější, ale většině lidí, lidi, kteří se rádi hýbou a rádi něco dělají, pro mě to nejlepší. Lidi, kteří se rádi nažerou, je to taky nejlepší, kteří nechtějí držet dietu, ale vtip je v tom, že to rozhodně nejzdravější. Jo? Je to v podstatě, nebo jedná se o prostě schazování tuku vlastně jenom vlastně pohybovou aktivitou. Jo? To znamená, že vlastně neděláš žádnou dietu, nedržíš, žereš co chceš. Jediný, co je základ, musí držet pravidelnou jídlech. To znamená minimum jídel, tak a to je důležité, já jsem říkal minule, nebo dneska jsem to už neříkal. Základ je, aby každý člověk denně sněd minimálně 4 jídla už to málo, 5 jídel. Když nesníš 5 jídel, nikdy nebudeš zdravý ani hubený. Pakliže seš zdravý a hubený, vole, nebo zdravý nejseš, protože minimálně duševně zdravý 100% nejseš, ale pakliže někdo je hubený a žere třeba 3 jídla denně, tak je to vymrdaný ektomorf, který se už hodně s ním udělá a z toho bych sebe radoval. Jo? Bejt ektomorf není žádná výhra, já jsem byl celou ektomorf a strašně jsem se nadřel. To, na co dneska profíci dělají, vole, rok, nebudu nikomu jmenovat, ale úplně všichni, tak na to já dřel 10. Byl jsem na stejné úrovni, ale trvalo mi to díl, stálo mi to víc peněz a toho promenovního času dostali lidé. Jo, čili bejt ektomorf a plácat se jako do prsu, že jsem furt hubený, ty piče, tak seš blb, nikdy nebudeš velký. To je zase druhá výhoda těch endomorfů. Endomorf bude vždycky obrovský, jak tomu bude vždycky bez tuku. No jsou prostě jasně daný pravidla a ty musíš se naučit žít tak, aby si vlastně fungoval proti. Takže endomorf, aby by, vole, nežral hovna, aby hubený a držel dietu a ektomorf, aby, vole, trošku nabral svaly. Dneska je nejsmutnější to, že ektomorf cvičí jako endomorf a endomorf žere jako ektomorf. Všichni vypadáte na piču, všichni do jednoho, ty vole. Tak. Takže metoda schazování tuku vlivem pouze a čistě fyzické aktivity. Takže říkám, podmínkou teda je pravidelná strava. Páč volejíš dvakrát, třikrát denně, vole, není úplně zdravý. Pro játra, pro srdce, celkově na píču. Co se týče toho vlastně přímo jakoby ty fyzické aktivity, je to čistě na vás. Ale měla by být 6x v týdnu minimálně, klidně dvoufázově, ale 6 dní trénovat pořádně, intenzivně a jeden den odpočívat, jinak to nejde. Jo? Ideální případ je nějaký bojový sport nebo posilovna a do toho ještě zvlášť kardio, běhání nebo jízda na kole nebo něco podobného, nebo rotopet, vole, chůze, cokoliv. Jo? Ta aerobní aktivita by měla být minimálně 45 minut až hodinu. Jo, jestli žubnu. Tak, říkám ale ještě jednou a zdůrazňuju, tohle metoda je největší sračka a vůbec to není zdravý. Strašně se skurvíš. Když prostě makáš a nežereš tak, jak máš, žereš hovna, i když pravidelně, tak to prostě zabije. Tahle metoda tě vždycky zabije. Tam není žádný ale nebo kdyby. Prostě metoda schazování tuku vlivem fyzické aktivity je strašně nezdravá, nikomu to doporučuju a prostě to nedělejte, protože se strašně skurvíš. Jo? Takže proberte se. Nevymýšlejte píčoviny, je po novým roce, čas něco začít dělat.
Nechte si od někoho, kdo to umí poradit, že každý umí něco, kurva. Já si taky nebudu, vole, sám spravovat auto, nebo ty vole, jaký, vole, technické věci, že to neumím, ty vole, jo? Že to neumím, tak to dělat nebudu. Jo, to, že vařím, tam nesledujete to, že vařím. Nesledujete mě, co tam pláca za pičoviny, že jo? Jo? Já se taky nikomu neseru do práce, tak se mi neserte domů, ty vole. Já jsem si učil 20 let, vy jste se to vaše učili 3 roky, umíte to třeba líp než já, jo, to nevím, to samozřejmě je dost možný. A myslím, tu vaši práci, bo nikdy mě nebudete, o to jsem to já. Jo, prostě každý je něčem nejlepší, každý je něčem dobrý a jenom primitivní dement si nenechá poradit toho odborníka v tom daném oboru. Jo? A jestli chceš dělat chytrýho, že prostě to zvládneš, že se to naučíš, že budeš velký, že budeš skvělý kultur, že budeš cokoliv, to jsi blb. Jenom nula. I já, vole, jsem od začátku s trenérem. Všichni profíci do jednoho, všichni na začátku trenéra. A ty si myslíš, ty lůzo, že budeš mít trenéra dobrý, ani píču. Takže najděte si trenéra a použijte jeden ze zmiňovaných 4 způsobů vlastně schazování tuku. Kromě toho čtvrtého, kromě ty fyzické aktivity, to je k ničemu. Takže pozor, ale zase pro ty méně chytrý. Fyzická aktivita je super, ale je to doplněk dietě. Nikoliv dieta je doplněk fyzické aktivity. Vždycky dieta je na prvním místě, co se týče schazování tuku. Co se týče nabírání svalů, o toho nějak vypadat, zase je tam tak spousta lidí, ale teď vyvrátím jeden velký omyl. Spousta lidí, že 70% tvrdí, že 70% je jídlo. Hovno. Hovno, keci, sračky. Kulturistika je o dřině. Jo? To není, vole, o tom, vole, kolik sníš bílkovin, cukru, tuku. Ale o tom, kolik nasypeš a kolik zvedneš, pičo. Bez žrádla, jako ektomorf jsem byl profík. Asi o tom trošku něco vím, ne? Jo? Nedřeš, nerosteš. Nesypeš, nerosteš. Tělo na tebe chčije na čisto. Tělo na čisto svaly nebuduje. Nebuduje. Tělo nemůže nabírat, je to fyziologicky nemožné. Jestli tomu nevěříš, vystuduj lékařskou fakultu a uvidíš, co tam řeknou. Tělo svaly nebuduje bez sypání a další chemie. Já jsem schodil, ale cvičím stejně. Trénuju častěji v podstatě, že jo. To, že dělám MMA, tak samozřejmě nějaký sval to spálí, ale beru růst nějak, že mě to podrží, že jo. Nějakým způsobem. Ale já prostě vysadil. Tak jsem menší. A kdybych nevysadil, tak mám furt 110 kilo. A byl bych úplně jako hovnu. Jo? Nepohyblivý mrzák, vole. Jo? Takže prostě tady to jasně vidíš. Já jsem jasný příklad toho, že sypání, teda, že cvičení, respektive kulturistika, je jenom o steroidech. Tam nic jenom, jako o ničem nikdo není. Dřít a sypat. A žrádlo až někde v záruku toho. Jo? Tak. Greg Wall už nám mě ukazuje, že dneska konec. Takže konec, vonec, zdar, do nového roku hodně schozených kilogramů na tuku, hodně nabraných kilogramů ve svalech. Sledujte rád, protože my jediný jsme hydrý a jediný tomu rozumíme. Takže jestli chceš ty nejlepší informace z profi sportu a vlastně současné modernější medicíny, tak jedině přes nás. Čau.